kedysi dávno, při daleké galaxii. Zdravím vás, dámy a pánové, jsem Andrew. A tohle bude asi poslední vlog tohoto roku 2020, moc jich teda nebylo. Že to je tak trochu prázdný za mnou, samozřejmě, jop, a máte pravdu, je to trak trochu suchý, takže co třeba si dá třeba nějaký nadpis, který vlastně tyto svátky? Vodička? Můžeme si přidat nějaký obrázek, třeba Grogu z Mandaloriana? Na závěr, doplnit si to nějakými vločkami, například. Už to samozřejmě vypadá tak trochu atmosféricky. Vánoční atmosféra je hotová a já si myslím, že teď už můžeme začít. Chtěl bych vám popřát veselé Vánoce. Za prvý. Jo, samozřejmě, abyste tyto svátky prožili v klidu a ne v žádném zbytečném stresu. To nejdůležitější posledníček určitě nejsou dárky, ale především rodina. Příbuzný. Dárky jsou druhořadý. Já bych nedostal, nevadí. Rodina. A dále bych vám chtěl popřát jen to nejlepší do nového roku 2021. A ten nadcházející rok bude lepší než tento stávající rok 2020. Samozřejmě známe, proč, že jo? Takže buďte pozitivní, ne v tom špatném smyslu, samozřejmě. Víme, jak dopadl rok 2020. Zůstaňte v bezpečí a snad oslavíte rok tak, jak se patří. Samozřejmě přeháníte, doufám, že budeme normálně moc oslavit Silvestra, jakože přijdeme všichni na náměstí, podíváme se na Silvestra o svůj nový rok. Uvidíme. Bylo tak na závěr vlastně všechno, co jsem vám chtěl to říct. Nezapomeňte hodit follow zde na YouTube, nějaký tam lajčík samozřejmě, můžete to sdílet mezi své přátelé. Sledovat mé streamy na Twitchi, že teď streamu docela dost často, nebo nová videa či nějaký stream na Facebooku, jarnutý z YouTube samozřejmě, nějaký ten stream tam taky je, a všechny linky budou určitě v popisku, takže s pozdravem aka Droid, pro některý normálně Ondra, samozřejmě z reálného života, a nechť má síla provází. Grogu to říká taky.